Uh-oh. Bendy je tady. Čuze, já si další videjko a dneska další videjko z Bendy and the Ink Machine a dneska je tady lidi poslední část, dneska je tady poslední part, díky bohu za to, protože, abych se přiznal, já jsem tam ty dva party točil najednou, ale tenhle ten part, já jsem potom už nemohl točit dál, já jsem tenhle ten part musel točit tím stylem, že jsem v podstatě musel tu hru projít jakoby celou tuhle tu kapitolu celou znova. Já jsem jednou prošel celou znova, chtěl jsem se dostat do té části, ale tam se to nějak buglo, takže to nemohlo jít, tak jsem to musel hrát teďko a zase úplně znova a konečně jsem teda tady, takže díky bohu za to, v podstatě tu kapitolu hraju už po třetí, nádhera, že jo. No a nicméně lidi, dneska se jdeme do toho pořádně dát, doufám, že už teda dneska porazíme Bendyho, co jste mi tak psali, tak prej evidentně bude na konci boss fight s Bendym, na který se docela dost těším, osobně teda vůbec nevím, jak ho porazím, ale uvidíme. No. Ať to dopadne, tak jak to dopadne, tak doufám, že se dostaneme tady z tohohle animátorského centra. Nicméně jdeme na to lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude například prostě, já nevím, 500 lajků, tak bude vážně super. A jdeme se do toho dát. Máme tady poslední část na poslední kapitolu, ty kráso. Jdeme na to, ty kráso. Máme jít tady today. Já jsem tady ještě porozhlídnu, jestli náhodou tady nemáme tady nějaký věci. Koukám, že teda za Alicí, nebo nad Alicí je pořád stále ten, ta svatozář, takže to je fajn, furt je svatá. Proč mě přijde možná, že jsme se momentálně objevili možná tam, co jsme byli na začátku. Proč mi to tak přijde? Nevím, mám takový pocit prostě. Lidi va... Nebo ne? Uh-oh. Evidentně tady bude Bendy. Je tady! Je tady lidi! No do háje, je tady kámo. No, nesmíme teda se ani hnout, jo. Nesmíme se ani hnout, jinak se nás všimne. Což teda momentálně jakože nechcem, protože já momentálně nemám žádnou zbraň. Což... je fakt jako na prd. Takže počkejte, já si schválně otevřu tady tohleto. Nad ním není nic, takže to je škoda. Já jsem čekal, že tam bude mít třeba nějaký hrušky jako ďáblík nebo něco takového. A bohužel no, bohužel nemá, velká škoda. Počkáme, až tady ta černota teda půjde pryč. A podle mě můžeme už jít, asi ne? Oni jdou taky za mnou. Dobrý, je to v cajku, už to zmizelo. OK, smrt. Smrt tím a tím směrem. Oh. Co to tady sakra je? WTF? Co to je? I've never seen this before. I don't see any way around. Nothing to build a raft with. We'll have to wade across. We can't. We're not like you, Henry. If we go in there, well, a drop of water in the ocean is rarely seen again. And I guess it's all up to me. And I don't even know what I'm doing here. I don't even know why this is all happening to me. You're here for a reason, Henry. There's always a reason. Even when you can't understand it. It's time. Set us free. Aha. Okay. Enter the machine. No, pěkný, no. Ona mi říkala, že oni se teda nemůžou dotknout vůbec jako vody, jo. Zvlášť tady týhletý, jo. Že by se snad rozpustil nebo něco takovýho, jo. Prej, mohli mi aspoň dát zbraň, haha. To je pravda, no. Takže jsme tady sem do toho stroje, musíme teda momentálně mít sami, i když teda nechápu, co tohoto je za stroj teda. Ale nebude to na 100% dobrý a já si myslím, že možná vevnitř bude ten boss fight. To nevypadá moc dobře. I still remember my name. Stále si pamatuju moje jméno. What the fuck? Máme tady něco? Ne. Oh. Nějaká socha. Tady taky, to jsou nějaký sochy tady, what the fuck? OK, otevřem to. Co se tady bude dít?
co to je? To je nějaká nahrávka tady u toho. A máme tady ty, máme tady ty animace, ne? Bendy a takhle, všechno možný. Evidentně všechny ty jejich filmy, ty kráso, ok, no. Tak se jdeme poslechnout. Uh-oh. Bendy je tady. Uh-oh. To není moc dobrý. Oh, do háje. Máš pěkný zubiska, Bendy. No, někam nás odhodil. Co mám dělat, boha? Mám asi zrhnout, co? WTF, jak on tady běhá? Tady mám asi zapnout nějaký ty, nějaký věci. On běhá teda v určitých směrech jenom. Zajímavý. Počkat, teďko poběží tady. Jasně, teďko můžu projít tady. Co mám všechno zapnout, to mi sakra řekněte. Tady nic. Ok, teďko probíhá tady. Hej, tady mám další páčku. Počkej, vypadni, vypadni, vypadni. On poběží za chvilku u mě. To je checkpoint, pokud se nemýlím. Počkejte, já se tady pozastavím, nevím, jestli on nepoběží přímo na mě. Ne, neběží. Kde máme další páčku ale? Tamhle je další páčka. Já si počkám, až on poběží přímo tady tohoto cestou. Abych na... Hele, tady už běží, víte? A kdybych teďko vyšel, tak najednou bych prostě za chvilku zhebnul. Hele, páčku? Kolik ještě? Já vůbec nevím, kolik páček mám tady, napsáno? Enter the machine, jenom, nic víc. Do háje. Já vůbec nevím, teďko, co mám sakra dělat. Nebo se mi to už snad otevřelo? Teďko běžel tady. Oh, oh, ne, on poběžel teďko proti mě do háje. Jaj. No, my musíme teda všechny páčky zapnout a jak jste teda tam viděli v tom filmečku, ještě by the way lidi, v tom filmečku bylo teda, že oni teda vytvořili prostě ty příšerky, no a oni ty příšerky jakože zůstaly po těch filmech, no, takže jako fakt jako příšery, jako oni opravdu vytvořili příšery, no, ale on teda, oni společně udělali jako finále, jako těch jejich ságy, těch malých animáků, která se jmenuje teda The End, která má být jako jasně něco ve stylu, že jako prostě Bendy je nakonec hodnej nebo co takovýho a má jako by osvobodit toho Bendyho prostě, což teda bude zajímavý. Hele, další páčka. Fakt jako totálně nevím, kolik ještě těch páček mám tady zmáčknout. My se za chvilku podle mě mohou být tady, já počkám. Dobrý. Kolik těch páček do háje ještě je. Tady si to taky zmáčknu. Já se schválně kouknu lidi nakonec, jo. Jestli se mi náhodou neotevřeli už ty dveře. Protože já sám osobně teďko... Už se otevřeli, pecka! Tak jdem lidi, jdeme, zrháme. Musíme Bendy mu pustit závěr. Aby si uvědomil, že je hodnej. Teda aspoň doufám, že to tak funguje, hej. Jestli ne, tak to bude špatný. Otevřel se to. Jo.
Ne. Tak podle mě tady bude finální boss fight. To není moc dobrý. Halo? Tamhle máme něco? Sem mám podle mě dát ten film? Ne. 1, 2, 3, 4. Oh-oh. Vypadni! Podle mě on musí rašovat na mě, ne? Noha, jako mám přemost. Jo, jasně, takže on do toho musí fláknout. Chápu, chápu, chápu. Pojď, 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 na pohodu. Bendy, flákni si. Dělej, flákni do toho! Dobrý, fláknu do toho, máme druhý zničený. Vypadni! No proč je tak pomalej ten cápek, můžete mi to vysvětlit? Wow, poslední, poslední, poslední lidi. Dělej, zrychli, kámo! To není možný, proč je tak pomalej. Flákni do toho a je to i konec. Fláknu do toho, ale on mě asi zabil. Nebo ne? Nevypadá to, že by mě zabil. Máme tady jedinou, počkej, můžeme, ne, já půjdu sem asi. Odtamtud jsme přece přišli. Nebo, ne, možná jsme přišli odsud. Jo, odsud, už dej, who's laughing now, tady odsud jsme přišli. Takže my půjdeme tady tím směrem. A... Tady máme život zase to sedadlo, ok. Mám se jen sednout, nebo... Co teď, boha? Počkej, něco tady s tím, jo. Sem dáme ten film. A sednem si. Oh oh. Ha! A už se přehrává filmeček. Tak, sednout se a koukat. Ne, aha, ono ho to ničí, aha. Wow. Ono ho to zničilo. Konec ho sám zničil. No, a co bude teďko, ty krása, to by mě docela zajímalo. Dostaneme se odtamtud? Co bude s Alice? A, what? Proč jsme se najednou objevili u někoho doma? Henry, so soon. I didn't expect you for another hour yet. Now you're just trying to impress me. But I know, I know. You have questions. You always do. The only important question is this. Who are we, Henry? I thought I knew who I was. But the success starved me. Nothing left but lines on a page. In the end, we followed two different roads of our own making. You, a lovely family. Me, a crooked empire. And my road burned. I let our creations become my life. The truth is, you were always so good at pushing, old friend. Pushing me to do the right thing. You should have pushed a little harder. Henry, come visit the old workshop. There's something I need to show you. Aha. Takže takhle to vzniklo. All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. What?
Nechci říkat lidi, ale já jsem ten konec nepochopil. Jako bez srandy, já ten konec nepochopil. To, co tady teďko na konci bylo, tak to bylo podle mě to, co byl jakoby, jako předtím, než jsme tam vešli. Podle mě. A prostě my jsme tam jako do toho vlezli a to je konec. A nebo on nám chtěl evidentně ukázat všechno tohleto. Je to možný. A my jsme ho prostě zneškodnili toho Bendyho, no a tím to jakoby skončilo. Ale nevím, jestli jsem se ho tam tu dostal nebo ne. Bendy and the Ink Machine. Nebo ještě... A? Ještě něco tady je. Jak to má ten Ink Machine, ne? Congratulations on your success. Your best pal, Henry Stein. A to je super obrázek. Zajímavý, tyjo. Zajímavý. Lidi, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Ohledně tohohle konce. Já si myslím, že to asi takhle nějak jakože bylo. Jako... Musím říct, že ta hra byla fajn, i když teda osobně si myslím, že první tři díly byly asi nejvíc scary, možná ještě tak ten začátek toho čtvrtýho, ale pak už to bylo jakoby méně a méně, že prostě třeba ten pátý díl mě přišel úplně minimálně scary, skoro jako jsem se tady vůbec, no jsem se v tom pátý epizodě vůbec nelekal, boha, nedokážu si vyjádřit, já vím. Vůbec jsem se nebál, jo, takže... Čekal jsem trošku jakože nějaký lekance, ale bohužel nic nebylo, no. OK, v tom případě... you have unlocked the sync tool in all previous chapters. You have unlocked the archives bonus content. Archives? Čekat. Bonus content. To je tohle? Co to je, kámo? Ještě se na to jenom v rychlosti kouknem, jo, protože mě docela zajímá, co to sakra je. Jakože nějaký archivy, nebo co to... Welcome to the archives, but the machine began as a developer cartoonist known as Timothy experience with bringing a sketch 2D style into a 3D world. The archives is a peek behind the scenes at that progress. Oh, tak to je hustý. Počkat. Henry Stein, jo, ten tady není. Protože to jsem já. Tady teda jakože není vůbec vidět. Dobře. Wow, tak tohle třeba jsem ani neviděl. Koncept Bendy. Aha, tak to byl koncept Bendyho, what the f? First version of Bendy ever modeled. Ty krása, tak tenhle ten vypadá docela dost jako hnusně. Alpha Bendy, ok. Zajímavý. Beta Bendy, toto už je beta verze Bendyho. Wow. Ink Bendy. OK. Takhle jakože známe jako všichni, jo, tady momentálně napsáno. Wow, a Beast Bendy, jo, proti tomuhle tomu jsme teda bojovali teďko. Jeho finální forma. Beta Searcher, OK. Takovýhle Searcher. Final Searcher, takhle vypadá teďko potom, jasně to vím. Beta Semi. A takhle vypadá ten finální, OK. Wow, toto vůbec nevím, co je, sakra, OK. Tady máme teda Alici. Alice zlá. Alice hodná. Tady máme Borise hodnýho. Tady máme Betu Borise, OK. Boris the Wolf. Friend to the end. Já vím, že jsem říkal snad nějaký videjku, že bych toho Borise chtěl normálně si koupit prostě jako... plišáka. Já už jsem se na něj koukal třeba na vyšší a dá se koupit docela za málo peněz, že jsem přemýšlel, že bych se normálně fakt objednul. Prostě z legrace. Taková jako památka na tuhle tu sérii, by to bylo fakt peckový. Koukám, že ještě tady z té druhé strany máme tyhle ty cápky. The Butcher Gang, jo. Ty jsou hrozně otravný, to je hrůza. Obecně se tady ta hlava třeba například, to, no, nevadí. OK lidi, já myslím, že to bude všechno asi pro tohoto videjko. Protože, no, pro v podstatě tu sérii z této hry,
všechny předchozí díly máte, když tak v seznamu, v seznamech videí, máte tam seznam přímo Bendy and the Ink Machine, můžete se na to kouknout. A my se uvidíme snad na nějakým u nějakého dalšího videjka, u nějaký další série, ale tentokrát jakoby asi ne z žádný hororovky na tomhle kanále. Určitě z něčeho jiného zase něco budeme myslet, nebojte se. Když tak na druhém kanále bude probíhat od příští soboty nová hororová série Resident Evil 2, takže já doufám, že se přijdete alespoň kouknout na ní. Je to pecková hra, už jsem hrál dobu verzi, je to fakt super, takže se máte určitě na co těšit. Letí to bude všechno, my se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Čus.